Beskyde, beskyde, kdo po tobě jde? Rychlonohý bača, kopečky nakráča. I šel přes lesní mítiny, přes lesů voné hlubiny. Ubírá se na hřeben, přes hraniční kámen. Cesta na pohled krásná, výzva to však drsná. Na vrchu nám bača zastavil, aby obě dědiny pozdravil. Čaute, pozdravuji, běhají lesmi. No ale zdravím taky do Čech, protože mám radost, že se tady koná Běhej lesy Bílá. A já, jelikož mám kořeny na Slovensku, tak tady u státní hranice bych vás chtěl pozvat taky na 21.8. na Šťávnické vrchy, kde si můžete zaběhat u bratrů na Slovensku. Tak a teď skočme do toho, co se děje dnes. Tak dnes se běží Běhej lesy Bílá, je to unikátní závod, který se jede nahoru lanovko a zbíhá se dolů, takže má záporný profil. A jak se na tuhle specifickou trať připravit? Mám pro vás několik tipů. Za prvý, pořádně se protáhněte, než vyjedete lanovkou. A jestli jste se neprotáhli, tak se protáhněte ještě chvilku nahoře. Potom to rozběhněte s rozumem, první půlku volněji, a pak to teprve rozbalte. Když nemůžete, tak se nakloňte dopředu, tak gravitace vám pomůže, prodlužte krok a pozor na kořeny, takže snížit trochu těžiště dolů. A rozhodně doporučuji trailové boty. A taky doporučuji, abyste si to na maximum užili. Beskydská magistrála nabízí nádherné výhledy. Nekoukejte jenom pod nohy, ale koukejte i kolem sebe. Já stojím na bobku s takovýmhle výhledem na Českou republiku, na Slovensko. No a jelikož běžíte intervalovou metodou, tak máte možnost více sledovat svůj běh a okolí než závodníky před vámi, protože se počítá váš čas a vy nevíte, jestli běžíte vepředu nebo vzadu. No a já si tady dám ještě 20 a vy už švihejte na dětský závody. Dětské závody Dr. Max jsou již tradičně jako první v pořadí na sobotním nabitém programu. Tentokrát se smečka mláďat vydala zdolávat vydatný kopec místní sjezdovky. Část závodu také vedla pěknou lesní trailovou cestičkou. Děti si s tím poradili na jedničku a v cíli jsme tak mohli vidět spoustu radosti. Jako na každých závodech Běhej lesy, tak i tentokrát na Běhej lesy Bílá jsme vybrali jednu rodinu, kterou podporujeme s nadací Nova a s Voltaranem. Tentokrát je to rodina Lichnovských. Já vás zde vítám. Dobrý můžete mi říct, jak jste se připravovali na tenhle ten závod? My jsme pořád v pohybu, takže v pohodě. No a s jakým handicapem se Valča potýká? Dcera má spinální svalovou atrofii, doktoři dlouho nic nezjistili a finance bychom potřebovali vlastně na rehabilitace a na zdravotnické pomůcky. Každý běžec Voltaranu přispívá svojí účastí. A kdybyste chtěli přispět i vy ostatní, tak běžte na stránky www.nadacenova.cz a tam můžete přispět nejenom téhleté rodině, ale všem ostatním. My vám za to moc děkujeme. Děkujeme. A vám, s vámi se loučím a přeju vám hodně štěstí do závodu. Děkujeme. A těším se na viděnou. No, já se těším a zároveň trošku děsím, že nejsem velký běžec, ale říkám si, že aspoň když nás ta lanovka na začátku veze nahoru a pak jako poběžíme hezky dolů, takže by se to mohlo zvládnout. Jsem tak jako symbolicky si byla tenhle týden ještě zabíjat, abych se tak na to připravila. Ale ne, je to, vždycky mám ráda tu atmosféru těch běhů, že prostě jsou tam všichni dohromady a prostě nechcete přestat, že jo? Nechcete, aby si ostatní všichni kolem na vás koukali, že jako zastavujete. Celá ta atmosféra je tady úžasná a nádherná příroda, miluji Beskydy, takže jsem to nadšená. Charitativního běhu Voltaran se zúčastnilo celkem 162 závodníků.
Trasa o délce 5,2 km měla záporný profil, takže se naše smečka ani moc nezapotila a perfektně si to užila. A teď to hlavní. Pro malou Valerii jsme spolu s vámi nasyslili úctyhodných 59 150 korun. Beskyde, beskyde, to teda jde. Skupina ČES, jako jeden z našich největších partnerů, přináší do lesa nejen potřebné zázemí a komfort pro závodníky, ale také aplikaci EPP Pomáhej pohybem. Každý, kdo si aplikaci na závodech zapne a hodí lístek do ČES tomboly, má šanci vyhrát hodnotné ceny. A jak aplikace funguje? Zdarma si apku stáhni, vyber si aktivitu, vyraz do přírody a nasbírané body nech nadaci ČES přeměnit na potřebné finance pro vybrané charitativní projekty. Je to jednoduché, ne? Více o novém příběhu a aplikaci EPP najdeš na webu www.pomáhejpohybem.cz. Tady na Bílé je to moje srdeční záležitost, protože to byl můj první závod, který jsem asi před 6 lety tady absolvoval. Díky tomu, že Dr. Max jedním z hlavních partnerů tady toho běžeckého seriálu, tak jsem chtěl jít příkladem a přihlásil jsem se rovnou na dlouhou trať. Ta trať je tady parádní tím, že se vyjede nahoru lanovkou a pak se běží krásně po hřebenu se Slovenskem, zbíhá se potom dolů zase zpátky k výchozí stanici lanovky. Podobné je to třeba na Slovensku, protože jsem tím, že se mi to zalíbilo, tak jsem se přihlásil i na závody na Slovensku, ale to se chystám absolvovat všech 11 závodů v Česku i na Slovensku s hlavičkou Běhej lesy. A na Velké Fatře se podobně jede lanovkou nahoru a ty seběhy jsou tam krásné. Jsou tam krásné trailové tratě, takže všem doporučuji si tam zajet podívat, protože je to paráda pro běžce. V lese bylo, jak se patří, živo. Vždyť se tam prohnalo přes 1700 závodníků. Krásné výhledy jak do Čech, tak na Slovensko hnali lesní smečku, tratí přes parádní trailové cestičky, hřebeny hor a voňavé louky. Nenadarmo je Běhej lesy bílá, jeden z nejpopulárnějších závodů seriálu. A než se s vámi rozloučíme, připomínáme probíhající soutěž o startovné na libovolný závod Běhej lesy, která běží na našem Instagramu. Toto startovné můžete využít na závod Jizerská run, kde si například můžete zaběhnout krom klasické, krátké a dlouhé tratě 50-kilometrový závod kopírující trasu legendární zimní jizerské padesátky. Nebo byste radši vylezli z brlohů na závěrečný noční běh šumavskými pastvinami v Boleticích v bývalém vojenském újezdu. Tak zase příště, lesu zdar!